odstartoval 58. ročník Mezinárodního filmového festivalu pro děti a mládež. Dům dětí a mládeže Sluníčko slaví 40 let od svého založení. A Otrokovické koupaliště zahajuje sezonu několika novinkami. Dobrý den, vítejte u zpravodajství televize Otrokovice. V pátek 25. května byl oficiálně zahájen 58. ročník Mezinárodního filmového festivalu pro děti a mládež. Akce, která se koná vedle mateřského Zlína také v Otrokovicích, přinese stovky filmových představení a další desítky doprovodných akcí. Takže v roce 2018 se budeme věnovat československému filmu, protože slavíme samozřejmě velké stoleté výročí založení republiky. No a bude to rozděleno do pěti takových základních sekcí. Ta první sekce se jmenuje Filmy našeho dětství a bude sestavena takovým zvláštním způsobem, kdy chceme oslovit řadu herců československých, režisérů a dalších významných lidí, kteří se pohybují v tom filmovém biznisu, aby nám oni řekli, které byly filmy jejich dětství, které filmy české a slovenské samozřejmě je nějakým způsobem zasáhly a oslovily. A z těchto odpovědí potom bude sestavena vlastně tahle ta sekce. A zároveň bychom chtěli, aby tihle lidé se stali jakýmsi patrony těch jednotlivých filmů, aby k těm filmům sem přijeli, aby hovořili s diváky o tom, proč se to tak dělo. A připravujeme k tomu ještě řadu dalších doprovodných akcí, jako rozhovory, možná i velkoplošné fotografie a tak dále. Takže to je první sekce. Druhá bude věnována fenoménu české filmové hudby, protože si myslím, že filmová písnička, vůbec filmová hudba v dětských filmech je takovou velmi oblíbenou složkou a velmi oblíbenou senzací možná. Karel Svoboda v letošním roce by oslavil 80 let, všichni dobře známe písničky Jaroslava Uhlíře, Petra Zkoumala, Zdeňka Lišky, samozřejmě autorů, jako je třeba Vadim Petrov, Jaroslav Celba nebo nechci na někoho zapomenout. Takže tohle to bude sekce, která bude sestavena z filmů, kde se výrazně podepsala hudba těchto skladatelů. A samozřejmě k tomu připravujeme taky hezký doprovodný program, kdy každý den bude třeba ve Zlatém jablku vyhrávat malá kapela tyhle ty písničky. Chystáme také velký koncert na náměstí a řadu dalších věcí. Třetí sekce je věnována československému televiznímu seriálu, protože si myslím, že československý televizní seriál, jako byl třeba Návštěvníci, jako byla Arabela a řada dalších, Létající čestmi, to jsou všechno věci, které my všichni si velmi dobře pamatujeme z dětství a stále velmi dobře fungují. Takže tahle ta věc bude organizována vlastně ve společnosti s Českou televizí a připravujeme k ní také hezký doprovodný program. Bude to 9 seriálů, kdy každý den by měl být věnován jednomu z nich. Další sekce, čtvrtá, je věnována Otu Hoffmanovi, velmi výraznému a významnému a mezinárodně uznávanému scénáristovi, spisovateli a vlastně duchovnímu otci pana Tau, který se v letošním roce dožil 90 let a právě ve spolupráci s jeho synem, také Otto Hoffmanem, připravujeme jednak retrospektivu jeho filmu, připravujeme výstavu, v premiéře by měl být uveden také dokument režiséra Karla Smyčka o jeho životě. Připravujeme talk show s herci, kteří hráli ve filmech Otty Hoffmana, takže věřím, že to bude důstojná a hezká vzpomínka. A potom ta poslední sekce je věnována vlastně 120. výročí vůbec vzniku české kinematografie a vůbec prvních filmů, které natočil Jan Kříženecký a v roce 1898 je vlastně odpromítal a ukázal. Jsou to velice krátké, třeba minutové filmečky a tuto minisekci připravujeme i s odborným výkladem právě s Národním filmovým archivem. Kamera. Klapka. Zlín Film Festival po 58. A akce. A vám ahoj, jste skvělí a letošní ročníci užijte.
A teď mám radostnou zprávu pro všechny, kteří rádi tráví volný čas radovánkami u vody. Díky příznivým klimatickým podmínkám bude provoz na koupališti Otrokovice spuštěn už tento víkend, tedy 26. května. Letos, tak jak v loňském roce, plánujeme na zahájení na přelomu května a června. Letos počasí vypadá, že bychom mohli otevřít už tuto neděli. Takže tímto zveme všechny návštěvníky na koupaliště, které je vyhřívané, teplota vody dosahuje v těch letních dnech až těch 28 stupňů Celsia. Co se týče letošní sezóny, tak vstupné na koupaliště Rada města odsouhlasila ve stejné výši, jak bylo v loňském roce, to znamená 50 korun dospělí, 20 korun děti od 6 do 15 let a děti do 5 let zdarma. Pak tam jsou ještě nějaké další slevy pro skupinové návštěvníky z řad rodin, tak ty si můžou potom dohledat na našich webových stránkách, ten cenník je celý zveřejněný. Co se týče novinek, tak máme tady nově udělané petangové hřiště pro veřejnost zdarma, jinak jsou k dispozici, tak jak byli návštěvníci dříve zvyklí, také hřiště na streetball, eventuálně tady trampolína, je tady beach volejbalové hřiště, to jsou všechno věci, které můžou využívat na koupališti. Co bych ještě řekl, tak jsme zlepšili kvalitu trávníků, travnatých pláží, kde už by nemělo tolik hrozit bodnutí hmyzem, včely, vosy. Snažili jsme se odstranit jetel a pampelišky, takže v tomto by mělo být taky lepší komfort pro návštěvníky. Těšíme se na sezónu, těšíme se na návštěvníky, ať nám počasí přeje a doufám, že všechno proběhne v pořádku. Od letoška je v platnosti také nový provozní řád, v kterém jsou určité změny, týkající se hlavně kuřáků. Ano, tak Rada města schválila provozní a návštěvní řád. Provozní řád je pro naše provozní pracovníky, tak aby věděli, jak se chovat vůči úpravně vody a tak dál. Návštěvní řád slouží pro návštěvníky a v něm je jedna podstatná změna, tak jak jste zmínil, tak je tam zákaz kouření v celém areálu koupaliště. Rada města tímto dává do souladu ty návštěvní řády, tak jak fungují i na jinakších zařízeních, jako například sportovní areál na Baťově, kde tento zákaz patří, nebo se uplatňuje také. Takže v celém areálu koupaliště od letošní sezóny teda zákaz kouření. Otrokovická beseda hostila významnou akci Stavbu roku Zlínského kraje. Při slavnostním večeru byla vyhlášena nejlepší architektonická díla, která byla v loňském roce dokončena na území kraje. A to jak veřejné, tak i soukromé stavby. Tak Stavba roku je samozřejmě jedna z nejvýraznějších akcí Zlínského kraje. Dá se říct, že jsme potěšeni, že opět Zlínský kraj se rozhodl pro města, pro nás je to velké vyznamenání a v podstatě přiznání toho, že umíme tyto velké akce v Otrokovici udělat. Řekl bych, že já ji vnímám jako velmi důležitou, myslím si, že obecně tak to vnímána, protože tady se sejdou v podstatě v rámci Zlínského kraje nejvýznamnější architekti a stavitelé a oni to mají také tak trošku jako váží si ty akce, protože následuje takové setkání a raut, kde prostě proberou spoustu věcí a oni to taky tak vnímají a taky mi to takto řekli. Takže říkám znovu, je to velmi významná akce a je v podstatě velká podsta našemu městu. Dům dětí a mládeže Sluníčko letos slaví kulaté výročí, 40 let od svého založení. Také proto již uspořádal řadu akcí, z níž dvě byly v Otrokovické besedě. Tradiční akademie a také výstava, kterou je možné zhlédnout až do poloviny června. My slavíme už celý školní rok tady toto krásné výročí a myslím si, že v průběhu roku už odběhlo tak na 200 akcí, 200 setkání s dětmi, s rodiči, celkově s veřejností
a ukončujeme kroužky. Tam jsme měli obrovský nárůst, takže já si myslím, že to spokojenost byla a to naše předsevzetí, že bychom tady chtěli přežít ještě dalších třeba 40 let, tak si myslím, že naplnilo svoje poslání. Navíc jsme ještě připravili vícero táborů, takže tam se děti ještě vyřádí. A co se týká konkrétně 40. výročí, tak to byly 3 stěžejní akce. 2 už mohla veřejnost navštívit, třeba výstavu na Besedě, která dokumentuje těch 40 let a naše úspěchy, medaile, závody, i kresby, i to výtvarno, fotky, takže všichni, co jsme už třeba v mých letech, tak se tam mohou také objevit jako děti, což je krásná vzpomínka. V pátek proběhla akademie, kde jsme se pobavili a to je účelem zájmového vzdělání, takže zase jsme se setkali v krásném prostředí a s mými kolegy, všichni jsou v tomhletom obrovsky nasazeni, obrovsky bojují i s časem, poněvadž ten teda opravdu hraje velkou roli. A krom tady těch krásných oslav nás ještě čeká 3.6. další narozeninová oslava a tam bychom chtěli prostě také zaspomínat, zařádit si, zablbnout u různých atrakcí a tam tedy čekáme na pěkné počasí, kdyby bylo škaredé počasí, tak bychom se potkali znovu na Besedě. Já si myslím, že tento rok byl celý hezký, celý o moudru, celý o vzdělávání, celý o naplňování toho poslání zájmového vzdělávání. No a co ještě je tak trošičku, co je vidět, ale není to vzdělávání a to jsou opravy. Takže my si ještě pomocí zřizovatele opravujeme naše střediska a tam jsou také moji kolegové k nezastavení. Také tam bojujeme s časem, ale všechno je to takové kouzelné, tajemné, krásné, je to o hodně práci. A my děkujeme veřejnosti, že nám svěří děti, že nám důvěřují, že k nám dochází a bude to i v krásném prostředí, protože ho určitě do toho podzimu ještě opravíme. Takže píšeme projekty, píšeme ještě další a další máme záměry, abychom ještě dovybavili tu zájmové vzdělávání a myslím si, že k uspokojenosti všech to snad dotáhneme do dalších 40 let třeba. V pondělí 21. května se mohla řada řidičů setkat na silnicích s netradičním složením policejních hlídek. Uniformované příslušníky doplnili děti ze základních škol, které se v rámci akce Dětská policie v praxi seznamovaly s dodržováním pravidel silničního provozu. V pondělí na území města Otrokovice proběhla už tradiční akce Dětská policie. Letos tady na jaře jsme měli pouze jedno stanoviště, bylo u Štěrkoviště. Účastnily se ho děti nebo žáci základní školy Komenského. No a v průběhu dne bylo zastaveno 15 vozidel, bylo zkontrolováno. Řekla bych, že byly podrobeny velmi důkladné kontrole. Co tam bylo zjištěno? Jeden řidič neměl řidičský průkaz, jeden nepředložil technický průkaz. Potom děti měly možnost vidět, jak se nepřepravují zvířata ve vozidle a měly možnost se seznámit i s cizími doklady. Dětská policie na území města Otrokovice probíhá od roku 2008, probíhá vždycky na jaře a na podzim v rámci Evropského týdne mobility, ale můžeme říct, že s tímto projektem jsme se dostali dál, dostali jsme se za hranice katastru města Otrokovice a v rámci, řekla bych, že skoro všech obcí v ORP Otrokovice tuto akci pořádáme 2x do roka. Thank you.
výstava obrázků dětí ze základních škol z Otrokovického regionu orámovala první rok kampaně Dejte domov dětem, která se zaměřuje na osvětu v oblasti pěstounské péče. Výstavu si mohou prohlédnout návštěvníci první budovy Městského úřadu Otrokovice až do konce měsíce května. Ta výstava je vyvrcholením naší roční kampaně, která se zaměřuje na propagaci náhradní rodinné péče, to znamená zejména pěstounské péče, protože tak, jak máme tady ty obrázky, jsou to obrázky s rodinným tématem, z rodinného prostředí, vždycky máma, táta, bratříček, sestřička, pejsek a tak podobně. No a ne všechny děti to mají tímto způsobem, je spousta dětí, o kterých se rodina nemůže postarat. A my se snažíme právě na kontrastu tady těch pěkných obrázků a toho tématu ukázat, že pro spoustu lidí je připraveno krásné poslání pěstounů. Chceme říct, ať se na nás obrátí na sociální odbor města Otrokovice, nejlépe na paní Královou, na vedoucí odboru, oddělení sociálně právní ochrany dětí, případně na paní Štosovou nebo na kohokoliv dalšího z pracovníků, aby jim podali informace, poradili případně, kdyby někdo chtěl být pěstounem. Kdo všechno se může stát pěstounem? Pěstounem se může stát každý, kdo splní podmínky. Může to být i osamělá paní, v podstatě může dokonce v pěstouni jsou lidé, řekněme, kteří žijí spolu a jsou stejného pohlaví. To znamená, opravdu ty hranice nejsou dané, kdo se může stát. Samozřejmě musí splnit podmínky, musí projít testy, musí projít vzděláváním. Je toho poměrně dost, co ten člověk musí zvládnout, aby mohl být pěstounem, ale určitě je to zvládnutelné a především má v tom podporu ze strany sociálního odboru, má v tom podporu ze strany podporujících neziskových organizací, ze strany krajského úřadu. No a v neposlední řadě je třeba říct, že profesionální pěstounství je finančně ohodnoceno ze strany státu, to znamená pro někoho to dokonce může být, řekněme, i určitý zdroj obživy. Odkud pocházejí ty krásné obrázky? Ty krásné obrázky nám namalovali žáci základních škol Otrokovického regionu z prvního stupně. Nebyla to soutěž, byla to spolupráce, o kterou jsme požádali a jsme velice rádi, že nám ochotně vyšli vstříc. Posledním zápasem se na domácí palubovce rozloučily otrokovické házenkářky s aktuální sezonou. V první lize obsadili třetí místo a tak je čeká příprava na další období. Co oddíl házené žen plánuje, jsme se tedy zeptali přímo u zdroje. No tak v neděli jsme odehráli poslední zápas sezóny z okolosti domácí, bylo to proti pražským Kobylisům. V tomto utkání už v podstatě o nic nešlo, protože od našem celkovém třetím místě v tabulce se rozhodlo už týden předtím v Plzni, kdy jsme neočekávaně porazili lídra soutěže, který má teda možnost postoupit do nejvyšší soutěže. Bylo to sice s odřenýma ušima o gól, ale bylo, takže jsme hráli už v klidu a to se trošku odrazilo i na výkonu našeho družstva, jsme teda podlehli Kobylisům o 4 branky. No ale, jak říkám, na celkovém výsledku už to nic nezměnilo. No tak ze začátku to vypadalo, že to nebude zrovna optimální, protože ten kádr doznal nějakých změn a ty tradiční opory už v podstatě jsme nevěděli, jestli budou pokračovat nebo ne, takže ten úvodní turnaj přípravný nám přidal nějaké vrásky na čele, nicméně pak se podařilo zajistit dvě hráčky, které hrají Interligu v Olomouci, nemají tam dostatečné vytížení, jak jsme uvítali nabídku Olomouce. A angažovali jsme tyhle ty dvě hráčky, což teda hodně pomohlo, hlavně Magda Kašpárková si myslím, že podávala celou sezonu velice dobré výkony a hodně nám pomohla. Takže i ten celkový obraz hry se změnil a k lepšímu a v té jarní části tam jsme v podstatě prohráli jenom třikrát, takže a z toho dvakrát venku. Jedna ta prohra byla s tradičním rivalem ze Zlína, proti kterým se nám prostě špatně hraje. No. Můžeme už v současné době odhadnout, jak to bude vypadat v příští sezonu? No, tak odhadnout v podstatě ani nemůžem, protože ještě jsme se s děvčaty nebavili, co bude dál. No, jako tuhle tu akci máme naplánované na začátek června, takže jsou nějaké náznaky, že by některé děvčata už chtěly ukončit činnost. Na druhé straně nevíme, jestli budou pokračovat děvčata z Olomouce, rýsují se tady nějaké jiné další přesuny, ale hlavně, co bychom chtěli angažovat další naše dorostenky do kádru žen.
Sam v tom případě musíme počítat, že ty jejich zkušenosti ještě nebudou na takové úrovni, jak tady těch hráček, které odchází, takže zřejmě asi to nebude tak slavné, jak letos, ale nepochybuji o tom, že bychom se měli zachránit v té první lize a pro nás je nejdůležitější zabudovat do kádru ty mladé hráčky, které jsme si vychovali. S tím souvisí tradiční otázka týkající se ženské házené v Otrakovicích. Jak je na tom mládež? No, v poslední době velice dobře, protože máme v dorosteneckých soutěžích jak v mladším, tak ve starším dorostu družstva a mladší dorostenky obsadili v celostátní lize 4. místo, což je teda velice krásný úspěch, bych řekl. O tom výsledku rozhodli ve svém posledním utkání o tomto víkendu, kdy porazili Háj o jedinou branku v poslední vteřině a zajistili si teda to 4. místo, no a starší dorostenky jsou v první lize 5. Takže si myslím, že našlápnuto máme i v této oblasti dobře. Znamená to, že skončilo období toho půstu, kdy otrokovická házená, ta ženská, neměla dostatečnou členskou základnu? Ono je to u všech oddílů takové, že to probíhá v takových vlnách, kromě teda těch tradičních, jako je Zlín, Olomouc, Slavie, Praha, Most, tak je to většinou to probíhá v takových vlnách. Nám se podařil velice silný ročník 2001, jo, takže teď momentálně to vypadá, že bychom měli nějakou dobu ještě z tohoto těžit. No ale v těch mladších ročnících, díky tomu, že ty děti opravdu k tomu sportu nejsou nějak motivované, mají spoustu jiných zájmů a velice těžko se dostáváme tady k těmto dětem, aby začali chodit do házené. Takže tam si myslím, že to nebude jenom problém našeho klubu, ale problém českého sportu obecně, protože pokud ten stát do toho nějakým způsobem nezačne ty peníze víc nalívat, tak to nebude dobré v žádné oblasti. Přesto pokud se najde zájemce z řad rodičů nebo dětí, kam se můžou hlásit? No, na našich webových stránkách najdou kontakty na trenéry minižatstva, ty webové stránky jsou běžně vyhledatelné, je to iskraotrokovice.sklub.cz a tam se můžou dozvědět, nebo přímo na telefonu se můžou dozvědět bližší informace. My bychom rádi v příští sezóně trošku víc se zapojili do ve smyslu plné činnosti městského úřadu, který pořádá vlastně ten sport do škol. Chtěli bychom se angažovat i tam a nějak ty děvčata nebo ty rodiče těch děvčat upozornit, že v Otrokovicích tenhle ten sport existuje a existuje na vysoké úrovni a že mají možnost se teda zapojit. A tímto bychom velice rádi tady tyhle ty děvčata od 6 do 10 let pozvali na naše tréninky, aby se podívali i na naše zápasy, aby si to zkusili především a potom rádi uvidíme. Děkuji vám za pozornost a těším se na viděnou příště.